Zdravím vás lidi, jmenuji se Bukr, vítejte u dalšího dílu o Minecraftu. Dnešní díl už bude zase Redstone, už to je asi třetí díl za sebou, ale nevadí, že to jsou využívané obvody teď. Dneska se podíváme na Monostable Circuit. Vůbec netušíme, jak se to čte, tak když tak mi to napište do komentářů, abych nevypadal jako úplný blbec. Takže funguje to vlastně na principu tady toho RS Nordlight. Takže vám ukážu, jak to postavit. Vlastně postavíte si tady ten RS Norlač. Ty máte nějaký vstup. Je tady zrovna prší. To je zajímavý. Jen taková lajna mi tady prší. To zrušíme. To se mi fakt nelíbí. Takže tady máme ještě prase, samý problémy tady chodí dneska. Takže tady máme vlastně výstup, třeba na nějaký dveře, že to se hodně využívá. A vlastně tadyhle, takhle v tomhle směru, nám dáte repeatery. Podle toho, jaký zpoždění chcete, tak tolik dáte repeaterů, ono to možná se nezdá, ale není to moc, mě tady furt běhá to prase. Tak. Už si nastavíte nejvyšší stupeň. Když mi to už dneska nejde, to je. Takže ještě tuhle řadu. Tak, máme to. Takže vlastně, jak to funguje? Tak vlastně šlápnete na pleasure plate, který budete mít někde u dveří. Takže vlastně vyšle signál dvěma směry. Nejdřív semhle do této RS Norledge, který aktivuje vlastně dveře, které se otevřou. Jsou otevřený. Čili se musí nejdřív resetovat tenhle obvod. Takže vlastně pošle semhle signál, otevře dveře. Ale zároveň ho pošle i tímhle směrem, kde vlastně na repeaterech se spozdí, takhle přijde zpátky a dojde vlastně semhle k tomu resetovacímu místu. To vlastně resetuje obvod a zavře dveře. Takže počkáme, než se obvod resetuje. Ukážu, jak to funguje. Takže teď máme vlastně vypnutý obvod, zavřený dveře. Takže vlastně běžíte, otevřou se vám dveře, v pohodě projdete, můžete si dělat už něco na crafting boxu, jo, a dveře se za váma sami zavřou. To je taky jaký praktický. A vlastně, když se na to podíváte, tak šlápnete na pleasure plate, tady rozsvítí se na obvod a signál běží tady po repeaterech. Takhle semhle to zavře dveře. Je to spíš taková vychytávka tohleto, že vlastně nemusíte za sebou zavírat dveře, pokud teda nemáte nějaký jiný obvod nebo nějaký jiný systém. Mně se tohle obvod docela líbí, protože nemusíte zbytečně klikat, samo otevře, samo zavře. A ještě můžete napojit vlastně tady ten obvod také na druhý pleasure plate. A zase nevím, kde je mám. Jsem si nedal pleasure platey asi. Aha, tak to není on. Tady je. A vlastně tady ten budete mít vevnitř, tohle budete mít venku. A vlastně bude to fungovat na oba dva. Že budete mít venku jeden pleasure plate a vevnitř. A když máte venku zase, tak hrozí, že vám na to dupnou nějaký mobové. A vlastně dostanu se vám dobře dovnitř. Takže místo pleasure plateů tam můžete dát třeba nějaký tlačítka. Vidíte, funguje to taky na tlačítka. Takže zevnitř můžete mít klidně pleasure plate, který vlastně otevře dveře zevnitř, pak je automaticky za sebou zavře a zvenku můžete mít tlačítko, že plní, jak vidíte, plní to úplně ten samý účel. Stačí to semhle napojit, sem na ten úzel. Takže doufám, že jsem vám pomohl a bude se vám tento obvod hodit.
Když tak pište do komentářů, co byste vylepšili na mých videích, nebo kde dělám chyby, a co byste chtěli již tak za tutoriály. Doufám, že se uvidíme příště. Čau. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories.